Está Moscou! Dobíhá! Pěkně, dobrá! Další bal do kupy. Pácka, pojď s nima! Sedmička je volná! Piči. Ty vole, jak ten dar bude dělat věci. Ty!
Vole, on, viděl jsi ho, jak ho hlídá, ten Miller. On ho hlídá z druhé strany, ty vole. Pojď, pojď, Ráďo, pojď, utečeš mu. Pojď, ale jdi tu tam moc kudy seš, ať ti to tam může dát. Bože, je tam pěkně. Dobře. Je na Filipa. To je škoda. Ale on nebyl moc. Dobrý odhad, dobrý odhad na mou. Vyhražuj! Jsem skončil, ty!